příště ten té budou zařazené do té vnitřní, tím pádem do budování do roku 2030, nebo do té vnější budování do roku 2050 a případně jakou prioritu budou mít jednotlivé projekty pro českou vládu a ústavu? My jsme dneska jednoznačně řekli, že máme velkou prioritu, aby bylo spojení mezi Prahou a Drážďany a Prahou a Mnichovem. To jsou dvě priority, které budou následně ještě projednávány na úrovni bilaterálního jednání s německým ministrem dopravy panem Ramsauerem ještě před samotným konáním vlastně samotného summitu. To znamená, to je první část, kterou opravdu v tuto chvíli velmi rádi bychom chtěli prosadit. Druhá ta část, která byla dneska otevřena, byla problematika železničního napojení a silničního napojení mezi Prahou, Českými Budějovicemi a Lincem. V této věci bude jednání s rakouskými partnery, protože ty v tuto chvíli nejsou úplně nakloněni na úrovni vládní tomu, aby tato stavba byla v core síti zakomponovaná. Budeme se snažit ještě na tom bilaterálním jednání je přesvědčit. Co se podařilo v tuhle tu chvíli jednoznačně je vlastně propojení to středové, které vlastně jede přes D1, potom na R49 přes Hulín Frišťák a potom napojení na slovenskou hranici, což je velmi dobře pro dobrá zpráva vlastně pro střední Moravu. Stejně tak jsme se snažili o vlastně předání nebo přehození R35 do core sítě, mimo v tuto chvíli tam je dálnice D1 a v komprehenzivu to mám do roku 2015 je R35. Ujištění jsme dostali takové, že se bude komise a i komisař Kala snažit o to přesunout, ale máme v tuto chvíli jednoznačné ujištění, že i kdyby nedošlo k přesunutí D1 z core sítě do komprehenzivní sítě, tak máme zajištěno, že bude v tom sedmidovém období možné financovat výstavbu R35. A to je velmi dobrá zpráva, se kterou dneska odcházíme a se kterou jsme dneska konfrontovali pana komisaře, který na to jednoznačně odpověděl. Můžu se zeptat, Polsko tady vyjádřilo výhrady přesunu 10 miliard z kohezních fondů do toho nového nástroje CEF. Jaký je postoj České republiky? Postoj České republiky je samozřejmě rezervovaný k CEFu a k těm 10 miliardám zejména z toho důvodu, že není úplně jednoznačné, zdali v tuhle tu chvíli projekty, které budou připraveny do tohoto společného programu, pokud neuspějí, zdali můžou být financovány z toho takzvaného kohezního fondu, to znamená z národních zdrojů, to je první věc. Druhá věc je vlastně míra kofinancování a uznatelnosti nákladů, protože v tuhle tu chvíli to vypadá, že oba dva fondy budou mít jinou sestavu uznatelnosti. Na to jsme právě apelovali dneska na pana komisaře, aby vlastně se oba dva projekty, nebo oba dva instrumenty co nejvíce zblížily. Co se týče té celkové částky 10 miliard euro, které by měly být přesunuty z koheze, tak tam samozřejmě je v tuto chvíli rezervovanost České republiky z toho důvodu, že pokud nebude mít míru ujištění, že budeme mít schopni předložit takové projekty, které budou moci být z CEFu financovány, tak pak to pro nás úplně smysl nemá. Na druhou stranu faktem je, že Evropská komise bude velmi významně tlačit tento instrument a bude mít velkou podporu i starých členských států, které samozřejmě v tomto vidí možnost, jakým způsobem financovat i svou infrastrukturu, zejména ty členské státy na jihu Evropy. A myslím si, že tam ta podpora bude Evropské komisi vyjadřovaná poměrně razantně a velmi nahlas. Tak velký podíl z toho celkového balíku je těch 10 miliard? 10 miliard je podíl, který vlastně je z kohezního fondu. Co se týče toho, tak tam se tu chvíli probíhá také poměrně zásadní debata o takzvaných 2,5% cappingu, což je vlastně možnost, což je výše 2,5 násobek HDP nebo v procentech na HDP, což znamená, kolik je maximální možná hodnota, která bude alokována jedné konkrétní zemi. Když to ty přeložím, jestliže v tuto chvíli jsme měli 145 miliard národní zdroj, respektive financování z evropských zdrojů, tak předpoklad je, že pokud by byl schválen tento 2,5% cupping, tak bychom se bavili někde o 100 miliardách korun pro to následující sedmileté období, to znamená snížení ze strany Evropy do kohezního fondu. To znamená 45 miliardy dostala do Česká republika méně. Ano, pokud by, ale pokud by byl, ale mohla by to získat z toho CEFu, z toho konečního. Že to je ten
Jaké jsou tam tedy tím pádem jiné nároky uznatelnosti těch projektů, v čem se to liší CEF od kohezních fondů, jaké případně my bychom mohli projekty přihlásit do CEF? Tak v první řadě musí to být projekty, které jsou přeshraniční, to znamená, musí tam vždycky docházet k tomu, že je spolupráce i na úrovni s nějakou jinou členskou zemí, ať už je to napojení buď dálniční nebo železniční sítě, která má přesah do jiného členského státu. To je první věc. Druhá věc je, že musí se jednat o stavbu, která má cost-benefit analýzu, která jakoby má tvrdší podmínky, než je na národní úrovni. Třetí věc je, že v tuhle chvíli je započítáváno VAT, respektive DPH, do vlastně nákladů v tom novém instrumentu by DPH započítáváno jako uznatelný nárok nebylo. Třetí věc, nebo čtvrtá věc je náklady na výkup pozemku a takhle můžu pokračovat s tím, že bych vám vlastně přinesl, že opravdu se jedná o v těch velkých částkách poměrně rozdílné uznatelnosti, které samozřejmě pro nás jsou problém. Vy jste myslíte první otázky? Já bych se vás chtěl zeptat na osud staveb, které se nevešly do toho balíčku nebo které se vám nepodařilo protlačit do balíčku TEN-T. Na jejich konkrétní osud, vy jste začal hovořit o R35. Co to znamená pro budoucnost této stavby? Dále bych se chtěl zeptat na D11 a také na tu trasu D3, což znamená z Prahy vlastně do Dvořiště. Dožijí se vůbec současní řidiči toho, že by mohli po dálnici z Prahy do Dolního Dvořiště? Tak, co se týče D3 a potom následně R3, tak já si myslím, že se velmi brzy dožijeme toho a já doufám, že to bude ještě do roku 2015-2016, kdy budeme schopni dostavit dálnici vlastně na území jeho českého kraje až půl České Budějovice. To jsme, myslím, jednoznačně deklarovali, to je první věc. Co se týče vlastně postupu na úrovni Středočeského kraje, tak tam už také dochází k posunu. Co se týče obchvatu a potom dál od krasovky R4 na státní hranici, tak tam v tuhle tu chvíli opravdu ještě není přesný termín, který by deklaroval, kdy budeme schopni tuto část dálnice dostavit. Co se týče R35, to jsem zmiňoval, tam je jednoznačné ujištění, že za jakýchkoliv okolností, pokud bude v KOR nebo komprehenzi v síti, tak komise souhlasí s tím, že mezi Pardubicemi a Olomoucí je možné tuto stavbu začít v tom období 2014 a 2020 stavět. Ty dva nejpřipravenější úseky jsou Opatovice, Časy a Ostrov Opatovice a Opatovice Časy, tam je ta příprava nejdál. Co se týče D11, tak tam také se v tuto chvíli již začalo, v tuto chvíli probíhá archeologický průzkum, příští rok začne se samotnou stavbou, do řekněme roku 2015-2016 by měl být dostaven vlastně ten 3-kilometrový úsek a pokračovat dále na Jaroměř, kde za Jaroměří bude D11 vlastně transformována na R11, dneska i na debatě s panem ministrem Novákem jsme se shodli na tom, že budeme mít zájem o propojení právě i z polské strany. Takže tyto tři stavby, těch se v průběhu do roku 2020 bychom měli se dočkat. Dobře, ale zatím jsme stále na začátku. V příštích letech, pokud se nepletu, čekají ministerstvo dopravy velmi hubené roky z pohledu fondu dopravní infrastruktury. Zřejmě tam bude nejmenší vůbec v historii rozpočet. Zkuste prosím vás říct částku a jestli na to skutečně budou peníze, jestli už máte alokováno. Tak, co se týče alokace na dostavbu D11, tak ty tuto chvíli alokované jsou. Co se týče na protažení dál na Jaroměř, tak tam tuto chvíli byly uvolněny nemalé finanční prostředky ve výši něco kolem 4 miliardy korun na výkupy pozemku, takže tam se také pokračuje. Pokračuje se na dvou úsecích R35 s výkupy a pokračuje se na modernizaci D1 mezi Kývalkou a Mirošovicemi. Co se týče D3, tam v tuto chvíli finanční prostředky jsou na vlastně ty dva úseky, které jsou v tuto chvíli ve výstavbě a hledáme mimo rozpočtově PPP projektem na dostavění do České Budějovice. To skoro vypadá jako, že se nic nemění na těch plánech tím, že se nevyšli do plánu TNT, že prostě na to ty peníze jsou. Já myslím, že se mění zejména to, že nebudou některé jiné stavby, které by si zasloužily, ať už to jsou jednotlivé obchvaty obcí, ať už to jsou jiné vlastně komunikace, určitě to bude problém, co se týče komunikace R6, takže tam si myslím, že to jsou všechno věci, které v tuhle chvíli budeme muset nějakým způsobem řešit a pokud bychom opravdu měli zájem o dokončení
zajištění páteřní sítě, tak musíme velmi významně navýšit rozpočet pro výstavbu dopravní infrastruktury. A vy jste mi u té první otázky to navazuje. Proč teda česká vláda má tu pozici, že chce snižovat evropský rozpočet, když té sedmiletce následující zřejmě budeme ještě stále čistými čerpateli? Tak co se týče samotného snižování rozpočtu, tak pokud máte zájem dát do rozpočtu více peněz, musíte samozřejmě také někde najít. Je to o prioritách vlády, to znamená, že v tuhle tu chvíli, pokud máme problém, aby jsme hledali jakoukoliv korunu ve státním rozpočtu, tak samozřejmě prostě je i ochota prostě do těch priorit národních vložit národní zdroje a tím pádem snížit vlastně ten jakoby evropský podíl. Což je samozřejmě postup, který nějakým způsobem je určitým způsobem logický i s ohledem na to, že ono se může stát, že čistým plácem se Česká republika může stát už třeba v roce 2017-18, nemusí to být v roce 2020. Tak. Jestli můžu jenom maličkost, pokud je druhá situace s tím slovenským protějškem naší inovace, že počte za informace, že to je na stolečku, že se dropuje.